Ahoj lidi, vítám vás u dnešních News from the Streets. Klasicky vám uděláme krásné pondělí tady s Verune. Nevím, co jste dělali o víkendu vy, můžete mi to opět napsat dolů do komentářů. Já jsem se byla koupat, byla jsem na výletě, takže já jsem měla zábavný víkend. A abych nezapomněla vám sdělit důležitou věc, teďka všichni poslouchejte, 26.8. Cargo Gallery, The Mac Wrap. Vystoupení, bude tam Maisy, bude tam Heyendo, bude tam Daniel, budou tam možná i nějaký další hosti, budeme tam celý tým do Mac. Myslím si, že to bude super party, je to omezený jenom na 400 lidí, takže kupuj svůj lístek, než to bude vyprodaný. A my jdeme na newsky. Let's go. News from the streets vám přináší Corpo, NFT market a game developer. Už tuhle sobotu 28. od 16 hodin nabíhej do Second Marketu, bude tam pop-up od Rytmuse, přivezl tam bomby, přivezl tam spousta bot, oblečení, Versace, Louis V, bude tam toho kotel, takže se přijď podívat. René Dank vydal nový videoklip s názvem Za mnou hoří svět a o klip se mu postaral Ondřej Kudin. Na našem kanále si určitě i zaregistroval, že vyšly nové rapové rebusy, tentokrát se tam utkaly dvě ženy, byla to Kundosaki a Veronika Biasiol, je to bazénový speciál ze Zrče, takže určitě se na to jdi podívat, je tam na co se dívat, sdílel to i Gaz, Smekův pes, že je to bomba a samozřejmě jako vždy jsme v trendech, takže přehlídnout to nemůžeš. Adam Myšík? Je to rapper? Odpověděla jsem si sama. Martin Budaj vyhrál svůj zápas proti polskému fighterovi Lukáši Brzeskýmu v UFC. To byla pro Budaje druhá výhra, takže gratulujeme. Minulý týden v Praze proběhl takzvaný Pride Week, což je taková oslava LGBTQ+ komunity. A tenhle ten Pride Week se završil v sobotu, kdy proběhl velký pochod přes půlku Prahy. Zúčastnilo se ho víc jak 60 tisíc lidí. Dávali jsme o tom post na náš Instagram, na který se jdi podívat, protože se právě pod ním strhla velká lavina debaty. Komentovali to i známí lidi jako producenti, rapeři, lidi prostě i z té jejich komunity LGBTQ+. Tak se na to jdi mrknout a zhodnot to svýma očima. Do Homerova podcastu Skákání do řeči s Homerem tentokrát přijal pozvání ostravský rapper Off, ty se na to určitě jdi podívat a předplať si i Hero Hero, protože Off se v tom podcastu velmi otevřel, je to právě v té části na Hero Hero, kde najdeš samozřejmě i další bonusový obsah z předchozích podcastů, z videí a tak dále. Stojí to za to. Víš co, ti spali hned Ritaliny, more, sračky, bo jsme na DHDčko, už jakoby ve 12 koko jsem byl pokerovaný a vole, jel jsem bomby, že víče. Jsi mal kérky už 12, jo? Na našem kanále taky vyšlo video making of klipu Pod drn, který si určitě viděl na kanále Most Wanted, objevila jsem si tam i já, objevil se tam Homer, nás dva právě nejlíp uvidíš to making of, ochutnávali jsme tam sušenky, který nám koupil Nintendo, já jsem Homerovi strkala unikorní roh do huby, děje se tam toho spousta, uvidíš tam Kalina, uvidíš tam Hasana, uvidíš tam skoro všechny, Honzu Stracha, možná i Petra, já nevím, jde se na to podívat. Tohle nespadne. Ale proto to není moc, takže si úplně jistý nejseš. Refew vydává nový klip z dovolené s názvem Dávala si málo. Nejspíš měla dávat víc. Na dovolené obzvlášť. Dělej na mě drámo, dávala si málo, dole tě čeká tágo. Poli Garant vydává nový klip s názvem All My Life a na featu má Milana. Nech mě letět takový karos, i když mi z těch křídel kape vosk. Další, kdo vydává klip, je Gleb, je to na track Známky života, na featu je MC Erik a Barbara, jdi se na to podívat. S vydáváním klipů se nám roztrhpitel, další, kdo vydal klip, je Pain, a to na track Život 2, který je z desky Vibes, který má s Magentou. Budu brečet a přemýšlet nad tím, co bylo dřív. Nebudu čas ztrácet, budu naproti tomu, aby bylo líp. RM vydali poslední díl vlogu ze Zrče, takže jestli chceš vidět, jak tam trávili svůj poslední čas, tak se na to jdi podívat. Lidi, doufám, že jste si užili tuhletu dávku informací.
Pedro mě teďka tady navnadil. K tomu, aby jsem vám večer všem odpověděla na komentáře. Budu odpovědět jenom na ty hezký komentáře, na ty ošklivý nebudu odpovídat, to nemám ráda. Nebo oni tam většinou ty ošklivý moc nejsou, jo. To jako ne, že by to tam bylo v souvislosti se mnou nějak moc ošklivých komentářů. Každopádně najdu si pár minut, budu vám odpovídat na komentáře, jak jste se měli o víkendu, co jste dělali, jak se máte, pokud máte nějaký trápení, můžete mi to říct. Všechno si to řekneme dole v komentářích, těším se na to. Vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!